Čau lidi, já vás vítám u dnešní 10 000 stíračky, ano přesně tak, mám tady losy za 10 000 korun a to konkrétně královskou sedmičku od Tipsportu, je to los za 200 a vzal jsem opět celý balíček, kde jich je 50, takže tu máme investici krásných a kulatých 10 000 korun. Máme tady jen jednu klasickou číselnou hru, kde máme akorát výjimečně 6 výherních čísel, ne 5, a 25 našich čísel, opět bonus, kde hledáme dva stejné symboly, a jinak v první hře nemáme ani žádný bonus 20x, ani nic, prostě žádnýho násobitele, takže jenom takováhle hitparádka. Výhernost tohoto losu je 1:3,25 a na losu může být až 25 souběžných výher. Nejmenší výhra je 200 korun, nejvyšší výhra je 10 milionů. Já si myslím, že nám hodněkrát popadá 200 a byl bych rád, kdyby nám padly 2 nebo 5 tisíc. Tak mi držte palce, jdeme se na to podívat. Já to zase zrychlím vždycky a řekneme si jenom, jestli každý los byl výherní nebo nebyl. Tak a máme tady los číslo 1, tak se na něj jdeme zvesela vrhnout. Tak na prvním lose nemáme nic. A máme tady los číslo 2. Los číslo 2 taky nic, tak se podíváme na los číslo 3. Tak na třetím lose nemáme taky nic, to nám to hezky začíná teda. A podíváme se na los číslo 4, tak snad už. Tak na lose číslo 4 nemáme zase nic. Tak to bude dneska asi veliká hitparáda, to vypadá. No, tak do pětice všeho dobrého, že? No tak dámy a páni, na lose číslo 5 nemáme opět nic. No a já teda doufám, že nám tady padne aspoň nějaký banger teda, když už tady máme tolik nevýherních losů. Po sobě teda. Prvních 5 hnedka nevýherních, no tak se podíváme na los číslo 6, jestli tam nebude něco lepšího. No tak na šestém lose máme konečně výhru, a to na čísle 37, kde máme 200 korun. Nečekaně. Ty si myslím, že dneska ještě popade několikrát, protože 200 je nejmenší výhra, takže ta tam asi bude létat nejčastěji. No podíváme se dál na los číslo 7, neboli Lucky 7, tak jdem na ní. Číslo 7 máme nevýherní, podíváme se dál. A máme tady bombardační osmičku. Tak bombardační osmička nic moc teda, protože tam nic není. Máme tady devítečku. No a máme tady další nevýherní, no tak to se to dneska sype úplně jak lavína tady, Ježíši Kriste, vůbec to nepadá. No tak se podíváme na los číslo 10, doufám, že ten už přinese něco lepšího než nic, že?
Tak dámy a pánové, setřeli jsme si 10 losů a máme tady jedinou výhru 200 korun. No tak to je šílený, to je šílený. Tak to je zatím úplně nejhorší bilance ze všech losů, co jsem natáčel, takže doufám, že to ten balíček nějak vylepší v další fázi, protože tohle to je opravdu jako extrémní nic, to bych měl tisícovku zpátky. No jdeme dál, máme tady číslo 11, tak jdem na něj. Tak los číslo 11, opět nevýherní a mě už se začíná otvírat hudla v kapse. A máme tady další los číslo 12. Tak los číslo 12 je opět nevýherní, takže to máme z 12 losů jednu výhru 200 korun pořád. A máme tady další los číslo 13, tak snad nešťastná 13 nám přinese štěstí už konečně. No tak a číslo 13 nám přineslo opravdovou bombardačku, protože tady máme 5 výher na jednom lose. A to konkrétně dvakrát na čísle 21 vedle sebe, kde máme 200 korun a dalších 200 korun. Potom tady máme číslo 20 taky dvakrát, kde máme 200 korun a 200 korun. A potom tady máme číslo 42, kde máme dalších 200 korun. Takže to máme los za 1000 korun a to už začíná být jako lepší trošku samozřejmě, že jo, co si budem povídat. No a jdeme dál, máme tady los číslo 14, tak se na něj jdeme podívat. Tak na lose číslo 14 nemáme nic, podíváme se na další. A dalším je samozřejmě číslo 15. A máme tady výhru na čísle 44, kde máme 500 korun, výborně. Tak to je super, jdeme dál. A jako další tady máme los číslo 16, tak jdeme na něj se podívat. A máme tady znova výhru a to na čísle 30, kde máme 200 korun, takže aspoň vratka, super. A jdeme dál. A máme tady los číslo 17, tak jdeme na něj. Tak číslo 17 máme nevýherní. Podíváme se na 18. Tak 18 bohužel nic. Máme tady los číslo 19. No tak los číslo 19 opět nevýherní. A máme tady los číslo 20 až, tak jdeme na něj. No a máme tady konečně výhru na lose číslo 20, jo. A to na čísle 29, který tady máme rovnou dvakrát, tak se podíváme, co tam je. Pod první 29 máme 200 a pod druhou, že by byly taky. Ano, přesně tak, takže tady máme 400, tak jdeme dál. A po 20 následuje 21, že? Thank you.
Máme tady výhru na čísle 23, kde máme 200 korun. No super, lepší než nic. A máme tady los číslo 22. Tak, tady nic nemáme. Podíváme se na 23. Tak tady taky nic není. Máme tady moji oblíbenou 24, tak jsem teďka fakt zvědavý. Doufám, že tam padne nějaký banger dneska. Jdem na to. 24. No tak 24 mě opravdu přinesla štěstí, ne sice na čísle 24, ale hnedka na dvou číslech, a to na čísle 36, kde máme 200 korun, a čísle 44, ne, na čísle 40, kde máme dalších 200 korun. Takže to máme za 400, jdeme dál. A máme tady 25. los, takže půlka balíčku bude za náma, tak se jdeme na to vrhnout. Pět a dvacítečka nic, bohužel, tak jdeme dál. Máme tady hit parádní 26, tak jdeme na ní. Máme tady výhru na čísle 14, který tady máme hnedka dvakrát, takže tipuju, že zase dvakrát 200 korun, jdem se na to podívat. Máme tady 200... a 200, jak jsem říkal, 400, jdeme dál. Máme tady los číslo 27. A máme tady výhru na čísle 31, kde máme 200 korun, takže vratka. A další pán na holení je tady číslo 28. Tak a máme tady opět dvě výhry, a to na čísle 32, kde máme 200 korun, a potom číslo 11, kde máme opět 200 korun, takže 400. A jako další tady máme číslo 29, tak se na něj jdeme podívat. Tak tady nemáme nic. A jdeme se podívat na dnešního třicátníka. Tak tady nic nemáme. Máme setřených 30 losů a ještě jsme ani jednou nevyhráli na druhý hře. Tak jsem zvědavý, jestli tam vůbec aspoň jednou padne z těch 50 losů něco tam. Podíváme se na 31. Tak na 31. nic nemáme. Podíváme se tedy na číslo 32. A máme tady výhru na čísle 25, kde máme 200 korun vratku, takže super. A podíváme se na další los, číslo 33. Tak 33, bohužel prdeček. A podíváme se dál na číslo 34.
máme tady výhru na čísle 25, kde máme 200 korun, takže vratka, no, dobrý, no. No nějak nám to dneska teda nepadá, abych se přiznal úplně. Máme tady 35, tak doufám, že už ta bangorovní částka se tam někde skrývá, že? Třicet pětečka nic. Tak snad už 36. Pojď. Pojď mi hop. Tak 36. Tak nic. A máme tady doufám, že už bombardační 37. Tak a máme tady výhru a to opět hnedka dvakrát a to na čísle 46, kde máme 200 korun a potom na čísle 33, kde bude mít co jiného než 200 korun, samozřejmě. Takže další lot za 400 a podíváme se na 38. No tak dámy a páni, tady se nám přichystal nějaký masakrál. Tady já tady ani jsem to ještě nedopočítal se, protože to je něco šílenýho. No tak pojďme se na to podívat, pojedeme postupně spolu. Tak první číslo 18. 18, tak tu tady nemáme. Číslo 17, tak to máme hnedka v prvním řádku, kde máme 200 korun. Podíváme se dál, pak ho máme ve třetím řádku, kde máme taky 200 korun. A dál už ho tady nemáme, potom číslo 29, to tady máme hnedka v prvním řádku, kde máme zase 200 korun. Potom dál, ještě myslím, že tady bylo, ano, tady ho máme znova číslo 29, tam je dalších 200 korun a tady ho máme znova a tam je dalších 200 korun, no tak to je... Dvoustovková hitparáda, potom tady máme číslo 14, to v prvním řádku není, ale v druhém ho hnedka máme, tak to máme dalších 200 korun, tady ho máme znova, to máme dalších 200 korun, a pak už tady není 14, číslo 30, číslo 30 je tady, to máme dalších 200 korun, znova už tady není, nebo už ho nevidím. A číslo 21, ano, tady je číslo 21. A tam máme dalších 200 korun. No tak to je šílenost, to je úplná šílenost. No to je masakr. A potom, dámy a pánové, poprvé v tomhle balíčku a zrovna na tomhle losu máme výhru i ve druhý hře, kde máme dalších 200 korun. No tak to je úplná hitparáda, tak to je 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Máme tady 10x 200 korun, takže los za 2000 korun. No tak dámy a páni, to už si myslím, že je solidní, protože to je desetinásobek ceny toho losu, takže to už je paráda. Tohle to bylo opravdu super, jako 10 výher na jednom losu, to je hit paráda. To je hit paráda, to se mi líbí. No a jedeme dál, máme tady los číslo 39, tak se jdeme podívat, jestli ještě nějaká bombardačka nám tam dneska polétá. No a máme tady znova výhru na čísle 27, kde máme 200 korun vratkových. No tak aspoň něco, že? No a popojedeme dál, máme tady los číslo 40, takže tady nás čeká potom už poslední desítka tady po tom lose. Tak tady nemáme bohužel nic. A nastupujeme do poslední desítky losu, 41 je první, jdem na ní. Čtyřicet jednička nevýherní.
podíváme se na 42. Tak 42 taky nic. Podíváme se na 43, tam už bude nějaká bombardačka zase. Jdeme na to. Tak bohužel nic, 43. Ale takové dvě čtyřky vedle sebe, neboli 44 bude určitě lepší. Tak 44 bohužel taky nic. A já doufám, že nám ještě něco padne. Tady se podíváme na los číslo 45. Tak 45 taky nic. A čeká nás posledních 5 losů a jedním z nich je číslo 46. Tak 46 taky nic, já chci ještě něco. Tak třeba to přinese číslo 47, že? Taky nic. A z poslední trojice nám tady nastupuje číslo 48. No tak tady nemáme taky nic. Ale já si myslím, že teď něco padne, protože teďka tady mám číslo 49. No, vidíte to, že nám něco padlo, máme tady hnedka dvě výhry a to na čísle 41, kde máme 200 korun a potom na druhý hře, kde jsme našli dva prstýnky a tam máme dalších 200 korun. Takže to máme za 400. No a podíváme se na poslední los z dnešní 10 000 stíračky, dámy a pánové, a to los číslo 50, tak jdeme na něj. Tak a na posledním lose nemáme už nic. Takže to byla dnešní 50. No a my si to pojďme shrnout, jak to teda všechno dneska dopadlo. No a jak jsme teda dneska dopadli? No řeknu vám, že jsme dopadli zatím asi nejlíp, jak jsme mohli. Protože jsme tady měli z 50 losů, jsme měli 16 výherních, což je výhernost 3,125. Oni tam psali 3,25, takže to odpovídá. No a my se teďka podíváme, kolik to teda bylo celkově. Máme tady hodně losů za 200, hodně losů za 400, tak si to spočítáme. Máme tady jeden za 200, druhý za 200, třetí za 200, čtvrtý za 200, pátý za 200, šestý za 200, a sedmý za 200. To máme teda 7 za 200. Potom tady máme ještě hodně za 400. To máme jeden první za 400, druhý za 400, třetí za 400, čtvrtý za 400, pátý za 400 a šestý za 400. Takže to máme 7 za 200, to je 1400. Potom tady máme 6 za 400, to je 2400. Takže to je dohromady 3800. A potom jsme tady měli 500, to je 4300. Potom jsme tady měli 5x200, to je 1000 korun, takže 5300.
A potom jsme tady měli dnešní nejlepší úlovek a to je 10 výher na jednom lose po 200, takže 2000 korun. Takže jsme se dostali z 10 tisíc na 7300, což je 73% návratnost. Což je úplně nejlepší los ze všech, co jsem zatím točil, takže jako super. Škoda, že nám tam nepadnul nějaký větší banger, aby jsme mohli jít třeba do plusu nebo se dostali aspoň na nulu, ale za mě zatím nejlepší los, protože největší návratnost, největší výhernost prostě a líbí se mi, že tam je spoustu výher na jednom lose, jako 10 výher na lose jsem neměl a tady na tom jsme jich vlastně měli taky 5 po 200, což je taky super, 5 výher na jednom losu. Kdyby tam byly 500, bylo by to samozřejmě lepší, ale bohužel je to tak, jak to je. Takže takhle dneska 73% návratnost, 16,50 výhernost, takže já si myslím, že super. No pokud se vám video líbilo, budu rád, když dáte like, budu hrozně rád, když budete video sdílet, ať se dostane mezi víc lidí a já se na vás budu těšit u dalšího videa, klidně mě do komentářů pište, jaký byste chtěli další losy, já asi zkusím ty drahokamy, protože jsem je chtěl vzít teďka, ale ona je tam paní neměla a mě už se nechtělo jet jinam, tak jsem vzal tady tu královskou sedmičku, ale příště bych chtěl zkusit něco od Sasky, tak mě určitě dejte vědět, co byste rádi viděli, jestli mám vzít ty drahokamy, nebo jestli mám vzít třeba rentiera, nebo zlatou rybku, tu už jsem sice stíral, ale takže bych vzal nejspíš asi toho rentiera. Zkuste mi, dejte mi vědět, budu moc rád za každý feedback. Mějte se zatím krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Zatím čau.